Takže zdraví tankisty a tankistky, mé jméno je Buk a vás vítám u dalšího pokračování série World of Tanks. Předchozí díl už neměl takový úspěch jako ten druhý díl, už tam bylo méně lajků, e-mail ani shlednutí, takže kdyby tady u toho videa bylo zase přes 100 lajků, tak bych byl moc strašně rád a hnedka bych měl motivaci pro další díl. No a dost kecání, tentokrát se na mapě Ensk, tentokrát to není můj záznam, je to záznam Blastu, jak můžete vlevo vidět ve jménech. A máme tady sovětský tank 5. týru Churchill 3, je to prémiový tank, který můžete pořídit za 1500 goldů. Sdělen QF6 a jeho karence je 26 ran za minutu, což vychází přibližně takový 2 vteřiny, 2,2. Je to prakticky kulomet, takže stří to docela dost rychle. Je to takový kulomet docela dost dobrou přesností. Vlastně teda vyjíždí semhle vedle toho kolejiště. Tam se nám nasvítily nějaký tanky. Jak můžete vidět, tak Blasty má u velitele 6. smysl, neboli žárovku. Což vlastně ukáže, pokud jste nasvícený. A tamhle už vyjíždí T-34, kterou Blasty mysnul. Takže se k ní najel blíž, přes kolem tady toho bordelu. A bylo tam i M7, naštěstí tam projížděl náš Stuart, který upoutal pozornost v obou dvou tanků. A oba dva se na něj sesypali, takže Blasty využil příležitosti a pustil se do nich. Teď ta M7 byla nádherně natočená bokem, takže neměl vůbec problém s penetrací. To se mi tady ta T-34 taky začala střílet po tom našem tankovi a Blasty ho si vůbec nevšímal, takže může v klidu hitovat. Vzadu svítila Artina SU-5. Penetroval jí jednu ránu a než stačil vystřelit po druhé, tak ji nedodělal. Teď se Blasty zaměřil na tu KV-1, co byla tamhle, ale moc se mu nedařilo, viděli jste, že hitnul nějaký to auto. Teď tam trefil nějaký ty krabice a teď mu dingla. Takže moc se mu nedařilo penetrovat ten armor. Ale vlevo se nasvítila ta jednička. A snažil se Blasty natočit tak, aby ho nemohla nahitovat ta KV-1, ale zároveň ani ne ta T-1. Takže on tam jen tak vykukoval a Blasty mu se snažil střílet do bočního pancíře a nakonec zajel a Blasty se otočil na tu KV-1 a na jeden hit ho penetroval a zapálil ho, takže už dohořel. Teď se otočil zpátky na tu T-1 heavy a vidíte, střílí mu do takového kousíčku armoru. A teď na něj vyjel, protože měl poškozený pásy, tak se mu spravili. A pojikot nám střílela ta jednička, takže zase Blasty ho si moc nevšímala. A jakmile tady bylo čisto, tak se Blasty vydal dopředu, jakoby k nepřátelskému spavnu. A rozhlížel se, jestli nahoru tady nebyl nějaký tank. Jinak rychlost je docela malá, 28 km za hodinu. A v tamhle keři se nasvítil VKčko, který asi avkovalo, takže to byl velmi snadný cíl. A tady po pravé straně se nasvítilo AMXko a vzadu ještě tam bude Priest, Artina. Takže vlastně si nejdřív vybral to AMXko, na první ráno trefil plot, druhá dingla. A tak pořádně zamířil a začal hojtovat tak jakoby do předního pancíře. Tam to má asi nejslabší, takže tam ho jednoduše prostřelil a na jednu ránu setřel tu M7 Priesta, ještě mu tam někdo pomohl. A nakonec se vydal ke vlajce. Jak říkám, ta rychlost není moc velká, 28 km za hodinu, ale zase od těžkého tanku nemůžeme čekat žádný zázraky, ještě když je poškozený pásy trochu. Jinak, co se týče armoru tady toho Churchilla, tak je zepředu velmi silný, je to nějakých 180 mm a ten pancíř je docela plochý, takže se dá velmi se tam prostřelit. To samý věž je taky docela papírová a pokud si to do věže, tak ho lehce prostřelíte. Tady najelo PS4, přičemž Blasty Plý začal hnedka střílet a dodělal ji ještě společně s několika tankama, co byly za ním. A zbýval už jen poslední Stuart, který tady kapoval základnu. A ještě zleva najel Crusader, který po něm začal taky střílet. A vlastně tím to končí celá bitva. Blasty si nakonec dal 9
9 kilů, což je teda úžasný a obdivuju, protože 9 kilů mě se ještě nikdy nepovedlo, mně se povedlo maximálně asi 7, a to ještě s druhým týrem, takže na 5. týr 9 kilů, to je fakt boží. Právě teď na, protože víte, statistiku, kolik vydělal, kolik měl expů, kreditu a všeho možného. Ta munice je velmi levná u Churchilla 3, asi nějakých 35 kreditů za jednu ránu, což je hodně levný, takže můžete k ní střílet pořád a ještě má velkou kapacitu, takže co se ani nemůžete vystřílet a ještě vystřílíte za levno, takže se s ním velmi dobře vydělává a já si myslím, že je to skvělý tank, takže určitě doporučuji koupit, pokud máte nějaký přebyteční goldy a co jsem slyšel, tak jsou velmi časté akce na něj, takže můžete pořídit i za 750 goldů. Takže já doufám, že se vám tohle video líbilo, jak jsem říkal na začátku, budu rád, pokud tady to video obdrží více jak 100 lajků, protože u toho druhého videa jsem z toho měl obrovskou radost. A pokud chcete, můžete mi poslat váš vlastní záznam a pokud si myslíte, že jste zahrali taky nějakou dobrou bitvu a chcete se s ní pochlubit, pošlete mi ji do zpráv nebo na e-mail, který najdete v popisku videa a třeba ten váš tank a tu vaši bitvu zkomentuju příště. A ještě jsem chtěl nakonec říct, že teď to byly samý sovětský tanky. Ale teď bych se chtěl zaměřit spíš i na jiný, protože už jste tam psali, že furt jenom sovětský. Takže slibuji, že příště už bude nějaká jiná větev, uvidím, co ještě bude. Ale příště už rozhodně nebude sovětský, ale bude nějaká jiná větev. Takže se určitě těšte, nezapomeňte na naše webové stránky Facebook nebo Twitter a uvidíme se u dalšího videa. Takže zatím, zdar!